Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se podíváme na životopisný komiks Josephine Bakerová, který tady vydal Argo a stojí za ním tvůrčí duo scénarista Bucket a kreslířka Katel. Stejný duo už udělalo Kiki z Montparnasu a v tomhletom komiksu vlastně sledují a mapují celý život taneční legendy Josephine Bakerové od jejího dětství, kdy sledujeme, jak se narodila, kde vyrůstala, jak si zamilovala hudbu, až pak vlastně z Ameriky odjela do Francie a ovládla Paříž, stala se miláčkem davů, začala hrát ve filmech, pobláznila všechny ty bohémy. A je fajn, že zatímco Kiki z Montparnasu tak nějak ustrnula tady v té poloze a celý ten komik jsme sledovali, jak má mít chlapům hlavy a jak pracuje vlastně jako modelka, pózuje a hraje ve filmech, tak u Josefiny se to tady tak úplně nezastavilo. A ten její příběh jde dál a po tady tom bujarým období, kdy měla vlastně vlastní šelmy a žila na zámku a vlastně užívala si tady ten svůj status. Pomalu zjišťovala, že v životě jde o něco víc. Přišla druhá světová válka, do které se ona aktivně zapojila. Snažila se pomáhat Francii, co nejvíc to šlo, protože si tu zemi zamilovala. Na rozdíl od Ameriky v ní nebyly rasové předsudky vůči černochům. A potom vlastně ne ke sklonku života, ale v takovém tom jakoby závěrečné části se pak ona hodně jako angažuje do otázky sociálních práv. Stojí vedle Martina Luthera Kinga ve Washingtonu, když má ten svůj slavný projev I Have a Dream. Má takový jakoby ambiciózní sociální projekty, abych nespoiloval, pokud o ní nic nevíte. A celkově to je na tom komiksu hrozně super, že pokud Josephinu Bakerovou vůbec neznáte, tak to ničemu nevadí. Ten komiks je dělaný tak, že to pochopíte, poodhalíte různé stránky její osobnosti, pozitivní i sem tam nějaký ty negativní. A jak to zhodnotit, hele, pokud jste četli Kiki z Montparnasu, tak tenhle ten komiks je dělaný fakt jako lauter stejně. To znamená, pokud se vám Kikina líbila, tak si myslím, že se vám bude líbit i Josefina a naopak. Je to prostě kombinace historek z jejího života, kdy zabírá to jak takový ty klíčový momenty pro její kariéru, jako jsou role v nějakých filmech nebo vystoupení v nějaké reví, tak i události, které nepůsobí třeba vůbec důležitě. Jo, třeba z jednoho roku je tam jenom nějaká humorná historka, kterou prožila se svým jakoby manželem nebo rodinou a tak. A tady z těchto vlastně střípků si postupně vlastně skládáme obraz celé Josefiny a jejího života. A co se mi hodně líbilo, tak jednotnícím prvkem tady toho komiksu je hodně boj za takovou tu rovnost. To, jak se Josefina vymezuje proti rasismu, tak to tak nějak jako se prolínalo tím celým jejím životem. I když byla jako největší hvězda v Americe, tak se k ní furt jako k černošce choval jako k povlu, což ona nemohla vystát. A je hezký sledovat, kam až to pak vyvrcholilo. Kresba je stejně jako v případě Kikiny taková jednodušší, je to černobílej komiks, ta linka je ale hrozně efektní, vždycky vystihne tu postavu tak, abyste věděli, jak se cítí, co zrovna prožívá, nějak jako extra neřeší stínování, ani nějak jako detailně nic neprokresluje, ale k tomu komiksu to skvěle patří a já jsem si ho naprosto užil. Fakt jako tady nevím, co bych vám k tomu víc řekl. Pokud máte rádi životopisný komiksy, pokud vás zajímá postava Josephine Bakerové, chtěli byste si o ní jakoby přečíst víc nebo ji naopak poznat a vůbec o ní nic nevíte, tak běžte do toho. Že je tenhle ten komiks dělaný fakt poctivě, tak o tom svědčí dvě věci. Za prvé, autoři hodně jakoby konzultovali s jedním z dětí Josephiny Bakerové, který jim k tomu jakoby říkal svoje. A za druhé, je tady přes 100 stran bonusů, jo? 100 stránek, kdy nejdříve tady i v textové části vlastně zmíněna historie a ty nejdůležitější události ze života Josephiny. A potom tady je rejstřík všech postav, který se tam objevují, jo? Což je super, že oni se tady jsou tady řazený tak, jak se objevují v tom komiksu, takže pokud narazíte na nějakou historickou osobnost, kterou neznáte, moc vám tam jako neštimuje a chcete vědět, kdo to je, tak není nic jednoduššího, než si to tady nalistovat a detailně si tam s ní seznámíte. Velká spokojenost za mě je zhruba stejná úroveň jako ta Kiki z Montparnasu, to znamená velký palec nahoru, vám to určitě doporučuju, budu se těšit zase příště a komiksu zdar!